Prostě, jak jste mohli vidět, bude následovat průlet na minimální rychlosti. Minimálka, no. Na 100 metrů, 190 km za hodinu. To právě mě letelo. No to je tiší. Okolo 600 km za hodinu. Nebo demonstraci, určitě to nebude minimální rychlost při vchodu do manévru, mám tušení, že to bude výkrut, nebo demonstrace těsně pod zvukové rychlosti. Horní úvrh
že spodní základ na oblečnosti, takže ty podmínky pro vertikální obraty tohoto typu letovnu jsou tak, že byly skoro nezmitný. A teď se asi chystá na tu minimální rychlost, aby vám ukázal ten diametrální rozdíl. Chyblo mu to, ne. Zajímavost F-16 nahradila velice rozšířený typ 60. 70. let Phantom F-4. Toto asi bude jiná. Není. To podcenili. Na velkém úhlu náběhu. Pilotáž v tomto ohledu je velice náročná. Pak k tomu řeknu jednu zajímavost z Paříže. Tento letoun armádě
Československé a mládeže, který vyhrál v počátku 80. let. Díky tomu, že jsme měli tu pracovní sahu, transmisní,